Jan Bardon a Concorde Toyota je vítězná dvojice v rámci druhé čtvrteční soutěže při CSI Olomouc. Vy jste zvítězil s poměrně luxusním náskokem více jak 2 sekund, tak kde se na tom parkouru dalo nejlépe zkracovat? Tak já mám hodně cvalů, takže já když nechám Concorde jakoby cválat a nechám mu foukat kolem uší, tak prostě mám výhodu v tomhle tom, že nemusím si hodně zajíždět, dodržím jenom dráhu a dokáže ubrat i o jeden cvalovej míň v distancích. Ale každopádně pojďme si projít ten kurz pro 7leté koně, který pro vás připravil Alan Tveit. Jaký byl, jak náročný a kde právě se dala najít ta ideální trasa? Tak náročný byl, já si myslím, že nejvíce dalo jakoby zkrátit po trojce na 4 a do dvojskoku na 8 a B a potom po té distanci na pravou ruku vracečku, tak tam se dalo hodně ubrat na distanc na 5 svalovejch. Když jste projel cílem a slyšel jste svůj čas, byl jste si jistý, že to opravdu stačí na ty nejvyšší příčky? Určitě ne, protože ze Zduchovic vím z mezinárodních závodů, že ten IR, co vlastně udělal, co byl předposlední, myslím, nebo poslední, tak vím, že ten je hrozně moc rychlej a má toho koně moc dobrýho, ale udělal na posledním skoku chybu, takže kdyby neudělal, tak jsme byli druhý. Každopádně, zdaleka to není pro vás první vítězství. Určitě. Kolik jich máte vůbec třeba dvojici s konkurentem? Přesně spočítaný to nemám, ale vím, že jich je asi kolem 30 nebo 29. S dneškem je to asi 30. Kolik koní máte tady v Olomouci a 2. Jaké další plány máte tedy pro nadcházející dny? Mám plánu jet Big Tour a v neděli, když se povede, tak bych chtěl běžet velkou. Tak budeme držet palce. Strašně moc díky a přeji hezký den. Napodobně.